Dobrý večer, vážené dámy, vážení pánové, milí hosté. Dovolte mi vás co nejsrdečněji přivítat na dnešním koncertu, na kterém vystoupí americký orchestr, který cestuje pod názvem New Horizons. Koncert pořádá společnost Prague Concert Company a pořádá jej jako koncert benefiční a veškeré výtěžky z vašeho dobrovolného vstupného budou věnovány neziskové organizaci Diakonie. Good evening, ladies and gentlemen, dear guests. I would like to welcome you to today's concert of American band New Horizons. Conducting will be Donna Morse and Martin Tien. Concert is organized as a non-profit one. All volunteer donations will be dedicated to charity organization Diakonie Foundation that belongs to one of the biggest providers of social care and support in the Czech Republic. A ještě předtím, než začneme, tak bych ráda předala slovo kolegu Šprtovi právě z organizace Diakonie, který vám o její činnosti řekne pár slov. Vážení diváci, jménem Diakonie Církve Českobratrské evangelické vám chci poděkovat za vaše laskavé dobrovolné vstupné, které jde ve prospěch potřebných a ve prospěch projektů Diakonie. Tato nezisková organizace pomáhá seniorům, dětem a rodinám v nouzi. Stejně pomáhá i neformálně pečujícím, kteří se starají doma v domácí péči. Denně pomáháme tisícům lidí a dětem v různě náročných životních situacích. Od rané péče, přes pomoc rodinám s dětmi s postižením, přes provoz nízkoprahových klubů, azylových domů, chráněných dílen a pracovních míst, občanských poraden až po seniorská zařízení. Spolu se sociálními zařízeními jsme největším provozovatelem speciálních škol. Na 18 místech po celé republice je navštěvuje 750 žáků, převážně s mentálním či kombinovaným postižením. Náš tým tvoří více než 2,5 tisíce pracovníků a 1000 dobrovolníků po celé republice. Jménem Diakonie vám přeju příjemný umělecký zážitek.